Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. V tom se společně podíváme na novinku od společnosti Glock, což je Glock 47. Jdeme na to. Pro ty z vás, kdo nevědí nebo kdo to nepostřehl, tak Glock na SHOT Show 2023 představil hned několik novinek, včetně Glocku 47, včetně jejich vlastně lepší spouště, kterou teďka momentálně budou nabízet. Myslím, že už by za chvilku měla být dostupná. Ta by měla být víceméně takovým průřezem mezi služební a sportovní spouští. A to se podíváme někdy jindy dneska, tedy Glock 47. Co je Glock 47? Proč jsme o tom neslyšeli dřív? A je to vlastně taková paráda? Záleží na úhlu pohledu. Glock 47 je vlastně Glock 17, jenom má zkrácený tělo o zhruba nějaký centimetr. Takže nám to tady takhle přečnívá. To je vlastně jediný vizuální rozdíl mezi těma dvouma zbraněma. Abych vám to dokázal, tak tady samozřejmě 17 mám. Jak je vidět, závěry jsou stejně dlouhý, jsou stejně široký a ta zbraň je kompletně stejně velká. Jo? Jediný rozdíl, jak jsem říkal, tady to je kratší, tady to je delší. Jo? Tohle je generace 4 mimochodem a tohle je tedy generace 5. Takže 47 má vlastně veškeré výhody, který má 5. generace Glocků. Takže je tady lepší chod té spouště, je tady lepší hlaveň, je tady lepší povrchová úprava a tak dál, ale o tom se tady dneska bavit nebudeme. Co přimělo Glock udělat něco jako Glock 47? Ta původní poptávka byla někde z roku 2019, kdy vlastně americký celníci podali požadavek na zbraň, která by byla vlastně tohohle z toho charakteru. To byl asi nějaký kontrakt za $85 milionů, takže Glock samozřejmě řekl, ale jako jestli chcete, tak my vám to uděláme, protože to je vlastně úplně jednoduchý. A tak vznikla tato pistole. Pistole je jinak stejných rozměrů jako ta 17, to znamená, máme tady délku závěru nějakých 202 mm, 4,5 palcovou hlaveň, máme tady tělo, který pojme zásobník na 17 stran a tak dál, tady se to ničím nemění. Zároveň tady máme už přípravu na tlumič, v tomhle případě tedy prodloužená hlaveň se závitem 13,5x1 a máme tady přípravu na použití kolimátoru. Tyhle všechny věci jsou na tom super, samozřejmě tu zbraň posune trošičku výš v té cenové kategorii. Mimochodem, kdyby vás zaujala, nahoře fíčku dole v popisu tohle z toho videa najdete odkazy, nebo se na ní přijďte podívat k nám na prodejny, buď to do Semil nebo do Olomouce. A co se týče takový malý nevýhody za mě, tak sice máme tady možnost umístění kolimátoru, ale ty destičky k tomu musíme dokupovat zvlášť. Kromě toho dostaneme tedy standardně čištění, dostaneme výměnný hřbety, dostaneme takový ten rychlonabíječ a další zásobník k tomu. Takže vlastně veskrze ten kufřík vypadá úplně stejně jako u toho Glocku 17. Pojďme se podívat na nějaké základní prvky, jak už jsem říkal, prodloužená hlaveň, tady máme tady tu koncovku, nahoře standardní plastový měřidla, takže hledí s tím orámováním a bílá muška. Máme tady povrchovou úpravu, která je vlastně lepší než na té 4. generaci, to je výhoda té 5. generace. Samozřejmě přední sedace pro lepší ovládání. Máme tady ze spoda pěkný rail standardně, lučík se spouští s tou starou standardní, ten mechanismus pro rozdělání, samozřejmě oboustranný záchyt závěru, výpust zásobníků, která je taky jednostranná, ale můžeme si ji přehodit i na druhou stranu a dostaneme k tomu pochopitelně 5. generaci nebo generaci zásobníků, který vlastně mají ten oranžový podavač, takže krásně vždycky uvidíme vevnitř, když nám dojdou náboje, že se jedná o dojití nábojů a ne o nějakou závadu. Pochopitelně tady máme i rozšířenou tu zásobníkovou šachtu, tak jak je to standardem pro tu 5. generaci. Hezkou, jednoduchou texturaci, která pěkně v té ruce drží a to je vlastně tak nějak všechno. Jinak je na tom všechno stejný. Máme tady zase blokaci zápalníku, pádovou pojistku, máme tady tu pojistku spouště a tak dál. Nicméně, co mě se na tyhle zbrani líbí? Mně se líbí, že v okamžiku, kdy vlastníte Glock 19, který už moudří tady takhle vedle mě viděli, taky 5. generace samozřejmě, tak tyhle dvě zbraně vlastně z toho můžete vytvořit 4 zbraně. Ve výsledku
Já mám tady Glock 47, který odpovídá 17, taky nejspíš proto je to 47, protože jakoby je tam ta sedmička na konci, takže taková předělaná 17 s tím zkráceným tělem. A pak tady mám Glock 19, standardní kompakt, který má kratší tu pažbičku, kratší závěr a tak dál. Nicméně v okamžiku, kdy já tedy ty zbraně začnu nějakým způsobem rozebírat a porovnávat je mezi sebou a respektive je křížit, omlouvám se za tu ruku, jsem takový gramlavý s tím, tak mi dojde, že já vlastně díky tomu, že tady mám delší tělo té zbraně, ale kratší, zároveň nebo respektive delší pažbičku, ale kratší to tělo, tak já když si sundám závěr z Glocku 19 a nasadím si to vlastně na tenhle tělo z Glocku 47, tak mi tímhle s tím vznikne Glock 45 a to plnohodnotný. Právě to je ten důvod, proč tady zkrácený to tělo, protože já tímhle s tím tohle jednoduchou akcí, tímhle jednoduchým mechanismem si vytvořím vlastně Glock 45. Takže se mi tam hezky vejde 17-daný zásobník a je to tedy takový ten hybrid, taková ta odnož, kdy mám kratší závěr, ale zároveň to tělo se mi stále dobře drží, protože právě je to prodloužený. No a aby to nebylo málo, tak já si můžu vzít vlastně tělo z Glocku 19, který je tedy kompletně kratší, ale tím, že je i kratší tady v tomto směru, tak mi to s tím stále funguje. Takže já teďka mám prakticky takový hodně hybridní Glock, kdy já můžu říct, že to tělo je kratší, takže je to vlastně tělo z Glocku 19, ale závěr je stejně dlouhý jako na Glocku 17. A to je něco, co tady prakticky jakoby ještě nebylo, protože já si takhle vlastně vytvořím relativně zajímavou zbraň, která teda má zásobník na nějakých těch 15 nábojů, ale vlastně ta pažbička při tom denním nošení mi nebude úplně tolik vykukovat, protože je o nějaký centimetr kratší, ale zároveň tady mám stále stejně dlouhou hlaveň a závěr, takže se to hodně chová, nebo hodně podobně se to chová jako Glock 17. To je jen tak pro zamyšlení, kdo z vás má doma 19 v 5. generaci a přemýšlí nad koupí Glocku 17, tak bych se možná zamyslel, jestli náhodou nemá smysl koupit spíš tu 47, aby se to takhle pěkně mezi sebou dalo křížit. Tak já se to takhle složím a pojďme se podívat ještě dovnitř, protože samozřejmě ten Glock nějakým způsobem dochází tady stále k vývoji, ale tady v tomhle případě je to všechno naprosto stejný, naprosto identický, jako je to u té 17. Jo? Tady opravdu není na co upozorňovat, ten mechanismus, ten systém je tady naprosto stejný. Takže takhle. Přátelé, já jsem vám to tady vlastně chtěl ukázat kvůli tomu, abyste viděli, jak je tohle kompletně celý modulární, vlastně ten Glock 47, jak z toho z jedné pistole udělám vlastně 4, pokud mám doma tu 19. A abyste se mohli pěkně na základě těch záběrů a na základě toho, co tady říkám, rozhodnout, jestli to právě není pro vás ta správná hybridní alternativa pro to, abyste si mohli takhle ty zbraně modifikovat mezi sebou. To už nechám, přátelé, na vás. Děkuji vám moc za pozornost, děkuji vám, že jste tady s náma, jak jsem říkal, nahoře fíčku, dole v popisku videa, jako vždycky odkazy a někdy příště. Ahoj.